Tak, jdeme na to. Tak Filipe, zkus to. Filipe, sejmi ho. Ne, zkus to, sejmi ho. Zkus to sejmi ho. Filipe, vole. No, řehák se do něho pustí, se vsadím. Na začátku. Dali si ruce. Musí být tréma jak svině, vole. Pojď, Fio! Ne, tak oba dva. Kurva, to jsou nervy. Ničo, Filip má ty ruce nějak moc dole, vole. Krás. Aha. To je přesně ono. To je přesně ono. Pojď, bráško! Tak mě to ani netěší, vole. Takový kávočko trapný, vole. Je pěkná ostuda teda, vole. Fuj! Pěkně na hovno teda, vole. Pěkně na hovno. Pane, budete smeknout se super těžké váhy a dopřát se nám dobrou podívanou u všech, které vítězí Michal Řehák. Ale jsem šestém profesionálním zápase si tady připisuje třetí výhru. Pěkně na hovno.